7-8, malé finále, Sokol, Hradec, Cajdu, Petělky, Sláček, Slávek, Černý a Toklas. Fajn. Je to první 41, Matěj, Sokol, místo druhý. Kanta Cajdu, Sněma, 154, to je Adam Sedláček, dodál. Petr Toklas a zavíračka od Kološopů. Počíme to sem ke mně, Petr Toklas toho Míšeli, takže Petě na 40, ty pár 805, Matyáš na 500. 19.6, to byla Sláček, 8.1 a to je ale Petilky a co dál? Počíme to pěknu si Laronka. 2.7, Franta, Saibo. 4.1, Matyáš Sokol, 150.